Ahoj děti, jsme na straně 42 a pustíme se do třetího cvičení. Zadání je krátké, počítej. Počítat budete příklady na sčítání a odčítání, ale pozor, jsou zde i jednotky. Tak nejdříve překontrolujeme, zda v každém příkladu jsou vždy stejné jednotky. Takže tady jsou kilogramy. Centimetry, gramy, sekundy, metry, hektolitry. Výborně, je to v pořádku. Možná by tady mohla být nějaká kulišárna, že by se třeba kilogramy sčítaly z metry, a to přece hmotnost a délka to nejde. Tak, to z další už zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji. Jdeme na řešení. Tak, první příklad. 35 kg plus 7 kg rovná se 42, ale kilogramy. Opravdu, máte to tam dopsané? Fajn. Kilogramy musí být ve všech částech toho příkladu. 52 cm minus 4 cm rovná se 48 cm. 51 gramů minus 6 gramů rovná se 45 gramů. 36 sekund, minus 9 sekund, rovná se 27 sekund. 45 metrů plus 7 metrů rovná se 52 metry, 57 hektolitrů minus 8 hektolitrů rovná se 49 hektolitrů. Tak máte zkontrolováno, výborně. Takže co si budeme pamatovat, když počítáme kilogramy, ve výsledku ty kilogramy musí být a s ostatními jednotkami je to stejné.